Je to o tom, že pokud máte nějakékoliv stránky webové v angličtině, tak je tady pomůcka, jak si pomoct do češtiny. Já to tady ukážu na tom Quizizzu. Pokud samozřejmě tady ten systém funguje pouze v internetovém prohlížeči Google Chrome, takže pokud máte Google Chrome a v něm nějakou stránku v angličtině nebo i vlastně v jiném jazyce, tak je tam pomoc kliknout si kdekoliv na té stránce někde do prázdného prostoru pravým tlačítkem myši a najdete tady nabídku přeložit do jazyka, většinou tam je nastavená čeština, pokud máte systém v češtině, a když na to kliknu, tak vlastně vidíte, že veškerý text v tom, na té stránce se mi překlapnul do češtiny, takže ta orientace pak je daleko, daleko jednodušší pro vás a může vám to pomoct v tom nastavení třeba toho Quizizzu nebo vlastně i v porozumění textu v tom daném jazyce. Jak jsem říkal, funguje to v angličtině, funguje to v němčině, funguje to v ruštině, v podstatě ve všech dostupných jazycích tady ta funkce funguje. Takže ještě jednou, jak jsem říkal, pravé tlačítko přeložit do jazyka čeština. Pokud byste už nechtěli tu stránku mít přeloženou, protože přece jenom jedná se o strojový překlad, takže musíte počítat s tím, že tam ten význam může být někdy lehce odchýlen, že to není úplně 100% přeložení, ale pro tu základní orientaci si myslím, že to bohatě stačí. Ale pokud byste se chtěli vrátit na tu původní verzi toho webu v tom daném jazyce, tak si všimněte, že tady přibyla v adresním řádku vpravo nahoře ikona překladače, která tam předtím nebyla. A když si na to kliknu, tak je tady možnost vrátit se na ten původní jazyk. Buď to tam bude angličtina nebo němčina nebo ten jazyk, pokud ta webová stránka je nastavená a má zadáno, v jakém webovém jazyce je daná. Pokud to nemá nastaveno, může se tam objevit tady to tlačítko neznámé, v tom případě kliknete na neznámé a ono se vám to vrátí do toho původního jazyka na tu originální stránku. Pokud byste už vůbec nechtěli jakoby překládat tady ten web, tak tam můžete nastavit kliknutí a přes ty tři tečky kliknete na tento web nikdy nepřekládat a tím se vlastně této funkce do budoucna zbavíte. Jo, takže to je všechno, snad vám to pomůže v budoucí práci, ať už při online hodinách nebo i v jakékoliv jiné práci.